poslední, vole. Já jdu poslední, vole, aby to zakončil. Po domácí se vybírá Plzeň, to Patnácká, trenéry hlavního Filip Pinhar a asistentem byl Štěpán Havránek. Dostávají věcné dary od hráčů. Předání věcných darů trenérů a asistentů. Chtěl ještě zdůraznit, že dnešní zápas jako hlavní zase bude rozhodovat. Ale máte se otočit ještě. Pomáhá Petr Pešek, Vladimír Orlík. Pojď si tě otočíme. Dobrý, vadí. No tam ještě náhradníka, víš tam, ne? Já právě jsem se omlouval, abyste to měli každý z nich jasně. Já jdem od začátku.